Staňte se mistry grilovací sezóny. Vychutnejte si to, co máte rádi, ale hlavně s těmi, kteří jsou vám nejblíž. U nás si vyberete ze široké grilovací nabídky za skvělé ceny. Tesco, počítejte s námi. Akutní bolest? Zkuste Voltaren Rapid. Rychlá a silná měkká tobolka, zmírňující akutní bolest s protizánětlivým účinkem. Nejde jen o pohyb, jde o společné zážitky. Voltaren Rapid. Malá měkká tobolka pro rychlou úlevu od bolesti. Záleží nám na tom, abyste platili méně. Teď od pátku do neděle ještě výhodněji s Clubcard Okurka Hadovka jen za 8,90 a s kódem v aplikaci Bohemia Sekt za pouhých 98,90. Tesco, počítejte s námi. Jak se budete radovat vy, až vyhrajete milion? Každý letní pátek hrajeme ve Sportce kromě vysokého jackpotu i o prémii 1 milion. S plným tiketem jste ve hře. Zkusíte své štěstí. Staňte se mistry grilovací sezóny. Teď z Clubcard vepřová pečeně kilo jen za 99,90 a krušovice Bohem za pouhých 14,90. Tyto nabídky za stejnou cenu také online. Tesco, počítejte s námi. Tak děti, a co budete dělat o prázdninách? Já pojedu k moři a na tábor. Já pojedu taky na tábor. Na sportovní soustředění a pak tábor. A ty, Aničko? Co budeš dělat po prázdninách? Já... Pojedu taky na tábor. Pomáháme rodinám, které si nemohou dovolit vypravit své děti na letní tábor. Pomozte i vy. Každý váš příspěvek Televize Nova zdvojnásobí. Záleží nám na tom, abyste platili méně. Teď s Clubcard nektarinky kilo jen za 34,90 a navíc sbírejte e-známky v aplikaci a získejte slevu až 20% na další nákup. Tesco, počítejte s námi. Na intimní péči denně používám Lactacid. Respektuje a chrání přirozené pH intimní zóny na rozdíl od běžných sprchových gelů, které ho mohou narušit. Lactacid, můj každodenní partner pro intimní péči. Super kvalita za super cenu? Rád bych věděl, kde. Lidl. Od čtvrtka v Lidlu najdete vepřovou pečení v ceně 99,90 za 1 kg. Vodní meloun 1 kg s aplikací za 14,90. A šunku nejvyšší jakosti XXL za 54,90. A od čtvrtka 11. července do neděle 14. července super nabídka v Lidlu. Všechny plátkové sýry Pilo zlevněny o 30%. Ušetřete ještě více. Lidl. Správná volba. Když dělá banka věci jednoduše, můžete zaplacení kartou získat pěkný balík. Třeba 4500 korun ročně jako odměny za nákupy. Airbank. Super kvalita za super cenu? Rád bych věděl, kde. Lidl. A když chci něco extra? Lidl. A když mám chuť na naše špekáčky? Lidl. A když potřebuju rychle nakoupit? Lidl. A když chci za všechno zaplatit méně? Lidl. Nikdy nevíš, na koho narazíš. Svět je malý. Jameson, ochutnáš, pochopíš. Jako z Kauflandu. K oslavě narozenin patří spousta odměn. Rozdáváme free spiny za 10 milionů. Saska hry, když chceš hrát. No toto? Z naší akce teď spadne brada i vám. Ušetřete 20% od pátku do neděle při nákupu nad 5000. A to i online. Mabelix, buďte in. Kaprisan. Svěží chuť zábavy. Když se těšíš, tak na Allegro Days. Allegro Days trvají jen do neděle se slevami až 40%. Třeba LED televize LG se slevou 13% za 6990 korun. Když něco, tak Allegro. Pojďme dnes gorilovat.
chceš gorilovat? Tak dobře. Pojďme gorilovat, s Vitanou máš výbavu, koření a marinát. Vitana, pojďme gorilovat. V Bile vždy najdete to dobré za dobrou cenu. Banány kilogram pro členy Bila klubu za 18,90, král síru Hermelín pro členy Bila klubu za 28,90 a velkopopovický kozel 8 pak jen za 129. Bila. Savo na praní? Samozřejmě. I na odolné skvrny? Samozřejmě. I s dlouhotrvající krásnou vůní? Samozřejmě. Savoprací gely s biorozložitelným složením se postarají o čistotu vašeho prádla i při nízkých teplotách. Savo, zřejmě nejčistější odpověď na všechno. Již 50 let. Problémy s šedými vlasy? Ty už nemám. Nový Alpecin Grey Attack. Používá se jednoduše jako šampon. S každým umytím tmavší a silnější vlasy. A kdy to začneš řešit ty? Nový Alpecin Grey Attack. Doping pro vaše vlasy. Zvedni to a vykřič to. I holky z první třídy vědí, že se třídí. Má to smysl. Třiďte odpad. Některé věci jsou příliš dobré na to, abyste si je nechali jen pro sebe. Nutella Biscuits. Křupavá sušenka s krémovým srdcem Nutella. Pro chvíle, které stojí za to sdílet. Nutella Biscuits. Sušenka od srdce. Každý pes se může setkat se zdravotními komplikacemi. Pro léčbu střevních potíží, jako jsou zvracení, nechutenství nebo bolesti břicha, jsme vyvinuli unikátní dietní recepturu Gastrointestinal. Recepturu vyrobenou z masa, bez obilovin a obsahující probiotika. Brit veterinární diety, které léčí. Byla to vražda nebo poprava? Mrtvý se jmenuje Ivo Bulán, majitel realitky. Za poslední dva roky se Bulan zbavil celkem 14 realitních makléřů. To je dost? Ivo Bulan byl zastřelen. Můj manžel není svatý, ale vrah to není. A komplikace, které nikdo nečekal. Ty nehledáš vraha, viď? Ty hledáš babu. Jste ten, co mě má hlídat? Specialisté. Dva díly za sebou v pondělí ve 20.20 na Nově. A už teď na Vojo. Mladá učitelka zmizela beze stopy. Nehledáme paní Kamilu Řídilovou. Takže nevíte, kde by teď vaše žena mohla být? Bohužel. A podezřelých přibývá. Bacha na nás. Ve policajti jsme těsně zvědaví. Policie, chci vidět ruce. Měla jsem s Kamilou Řídilovou poměr. Tady je příkaz domovní prohlídce. Musíme na něj přitlačit. Odznak Vysočina. Plukovník Kožíšek. Chtěl jsem se vás zeptat na případ Julinka. V úterý ve 20.20 na Nově. A už teď na Vojo. Na sobě žádné známky násilí. Chci další rituál. Udělá si čas jenom pro tebe. Přišla na poslední chvíli. Bude se dlouho vzpamatovávat. Já nevím, co ještě chcete sakra víc. Já vám věřím, ale zkuste se na to podívat očima lidí, kteří ne. Jaká byla vaše zkušenost s odháčkováním? Guru. Celá série pouze na Vojo.